Ahoj, zdravím vás Malky. Já jsem Míša. A vítáme vás u druhého vlogu. Tentokrát to bude o tom, že naše video od včerejška shlédlo 6 lidí celkově. Tak, děkujeme. A dnešní vlog bude o tom, abyste nám řekli, co byste teda chtěli. Byl bych rád, bychom rádi, kdybyste nám napsali. Určitě, pokud budete chtít nějaký ten let's play, může to být v pohodě. Pište nám, o čem byste chtěli teda vlogy, budeme samozřejmě se inspirovat svýma jakoby nápadama, ale budeme do toho dávat i vaše nápady. Tak. tak se nám ozvěte, přidávejte to asi teďka nejspíš do komentářů. Později to bude na e-mailovky a na kontakty. A určitě to uděláme. První komentář, první nápad bude hnedka druhý den a budeme to dělat postupně. Dopředu od prvního komentáře do posledního a každý den bude ten nápad. To bych to podle toho, kdo má víc lajků, jaký komentář. Ano, a nebo na lajky klademe. Může být. Uvidíme, jak to teda bude. A určitě se na to koukněte a my se koukneme na ty komentáře. Ale určitě napište. Určitě, ano. Určitě napište, budeme se strašně moc rádi a pokusíme se prostě to udělat, aby se nám to všechno líbilo. Omlouvám se za tyhle první vlogy, nejsme na to zvyklí, začínáme. Ono se to určitě rozjede, nebojte, bude to vtipný, teda doufám, že pro vás to bude vtipný. A vás to bude bavit, budete nás moc rádi a určitě všechno. Nějak se určitě domluvíme, můžeme dělat i, pokud budete chtít, tak můžeme dělat nějaký jako videočety s váma. Pokud si budete přát, můžeme to i nahrávat, to tam děláme a pak to děláme na YouTube. Jak budete chtít teda kontakty, vás samozřejmě dáme, když se nás zeptáte, bude to padnout i na všech informacích, teď si pamatuju, co jsme tam přidávali, nebo ne. Ne? Tak ne. Tak to tam dodáme určitě, takže to bude určitě na všech informacích. A určitě teda pište, kritizujte, chvalte, lajkujte, dislike, jak se vám to bude líbit. Dobře? Jo, tak já se s vámi něco loučím. A zase zítra něco přidáme. Asi všechno. Zítra bude s náma, ano. Uvidíme, jak to všechno bude. Budeme dávat někdy i takový ty třeba něco, co je jako záhady, co se děje. Určitě budeme si chtít koupit, nebo pokud byste chtěli a pokud to bude možné finančně, tak bychom si koupili kameru normální a budeme dělat jakoby ano, jako do horror TV vytvoří, jako to bude trochu mimo ty trochu. Bude to hodně ještě mimo ty let's play a to jako zajímají nás různé paranormální jevy a to, jo, takže určitě možná něco přidáme pro fanoušky takovýhle. Se nemusí bát, že bychom to nepřidávali. Takže určitě no. Uvidíme, jaký podle toho, kolik bude mít odebíratelů, kolik bude mít lajků. Jak jsem se zmiňoval v minulém vlogu, budeme dělat různé soutěže a věci. Takže já už se s vámi teda loučím a zase